A my jsme si říkali, ty jo, jako to přežijeme, bez nesmeku, to je jako v pohodě. A myslím, že to byl dokonce první den, co jsme šli do školy a byla trošku ledovka a asi, já nevím, 20 metrů před vchodem jsem sebou tak jako flákla na tom ledu a zapadla jsem do kalůže. Dnešními hosty podcastu Světový jsou Nela Drabíková a Kristýna Daňková, se kterými si budeme povídat o jejich erasmu za polárním kruhem. Tak já vás vítám u nás v podcastu. Ahoj. Ahoj, děkujeme. Tak, byli jste teda za polárním kruhem, konkrétně v Tromzu, v Norsku, tak jaká tam byla zima? Já teda, jestli můžu začít, tak tím, že my jsme přijeli vlastně, když byla polární noc úplně, tak to byla zima teda strašná, ale aby jsme to vzali jakože celkově, tak potom vlastně až do června tam byl pořád sníh, takže zima je jako taková strašně nádherná uhum. a dlouhá. No právě četl jsem někde, když jsem si to pročítal, že ty zimy právě i když jste za polárním kruhem tam nejsou zas tak brutální, že tam jako může být třeba kolem minus čtyř, tak nevím, když jste tam byli by, jak, jak se to pohybovalo, jestli to bylo jako fakt extrémní mrazy. Já si právě myslím, že co byla nejnižší teplota, tak byla kolem minus 10, minus 11. Jako není to až tak hrozný, jako třeba potom více ve vnitrozemi, když, kdy fakt bývá třeba minus 30. Jo. Ale jako zima tak, jak u nás. Tak, jak u nás je největší zima, tak tam byla taky takhle nějak. Mm -hmm. Takže zima dlouhá, ale taková únosná. Mm -hmm, no, taková, taková fajná. <laughs> Když se člověk řekne za Polárním kruhem, takže si každý myslí, že tam všichni jezdí zapřežený psama v těch tě ko, <laughs> koži, kožiších a celý, celou dobu tam mrznou. Takže aby jsme to tak uvedli i pro diváky takovou pravou míru. No a co vás vedlo vlastně k tomu, že jste si zvolili právě tohle město Tromzo? Jo, tak uh, my jsme vlastně tak nějak obě věděli, že chceme do Norska, to byla jako priorita a měli jsme na výběr z naší fakulty buď Trondheim, který je takový jako hodně profláknutý, jezdí tam každý rok spoustu lidí, všichni Trondheim znají a a věděli jsme, že tam se bude asi hlásit docela dost lidí, jak jsme si říkali, že bude těžké jako se tam dostat jednak. A tak jsme se ještě koukali, jaké jsou další možnosti v Norsku a vyskočilo na nás právě Tromzo. A když jsme se jako dívali, ty Tromzo, kde to je? A jako přejelo to v tom Google úplně až na sever, tak jsme si říkali, jo, tak to je zajímavý. A přesně jsme si představili, jako, že tam je úplně jako nic, let, je, psí spřežení, až by jsme byli v nějakých jurtách a tak, úplně jsme jako nechápali, že tam vůbec tak severně může být univerzita. A o to víc nás to jako začalo lákat, že vlastně vůbec nevíme, co na tom severu je, jak to tam vypadá, jak tam lidé žijí. Tak jsme si řekli jako, proč ne, jako je to extrém a že bychom jako chtěli ten extrém zažít na tom Erasmu, takže nakonec, nakonec padlo Tromzono. Mhm. A z hlediska nějakých studijních oborů, nebo tak tam funguje všechno standardně, jako třeba tady? Jestli jste si mohli zvolit obor, který odpovídá tomu, co jste studovali v Česku? Jo, my jsme si uh, vlastně ne, nezvolili přímo obor. Oni to tam mají takové volnější, že si člověk vybírá uh, předměty napříč různými fakultami. Uh, nevím přesně, kolik těch fakult tam bylo ale bylo tam jako chemická, bylo tam i nějaká, byla tam lékařská fakulta, pak i různě jiné technické obory tam byly. Takže tam si člověk víceméně může navýbírat ty předměty napříč celou tou univerzitou. Takže my jsme, si, my jsme měli ze tři předměty a všechny tři byly vlastně z jiné fakulty. Měli jsme z chemické, z, bio, z biologické a, a z lékařské a farmacii. Farmaci, no. mhm. Takže my jsme to neměli přímo jako konkrétní obor, ale na vybírané předměty. A volili jste si obě dvě stejný, stejnou tu skladbu? Jo, jo, měli jo. jsme úplně to stej... My totiž i normálně studujeme úplně stejný obor, tak jsme si to navolili tak nějak stejně, aby nám potom pouznavali i stejné předměty. Mm -hmm. Rozumím. A říkala jste teda, že jste si představovali ten sever právě jako prázdný místo, tak dělali jste si nějakou jako rešerši, výzkum, než jste tam jeli, abyste si tak jako udělali obrázek o tom, co vás tam čeká? No, minimálně jsme se podívali, jak to město vypadá, jak je velké. To nás vlastně zaujalo, že část toho města je víceméně na ostrově, že to leží na takovém fjordu. Takže to, to, jsme si zjišťovali. A jinak jako celkově nějak víc, myslím, že jsme se ani nějak nezjišťovali. Jako viděli jsme, že tam žijou lidi, že jich tam žije docela dost, že by to mělo být obyvatelné místo. Zjistili jsme to, že teda minus 30 tam asi nebude, takže nebudeme potřebovat až tak teplé oblečení. Takže to bylo tak jako asi všechno, no, co jsme si zjišťovali. No a potom příjezdu, právě když jste tam přijeli, můžete to popsat, jak jste se tam začínali integrovat do toho světa, po případě i na tu univerzitu? No hlavně bylo docela zajímavé, že my, když jsme přiletěli, tak my vlastně letěli jsme přes Helsinky, mm -hmm. přes Finsko, a tam jsme vlastně nasedli do letadla, z letadla jsme viděli zapadající slunce. A, a tak nějak jsme si neuvědomovali, že ho následní měsíc vůbec neuvidíme. A my jsme vlastně teda přiletěli, byla tma, vyzvedával nás uh, jeden kluk, se kterým jsem se vlastně dopisovala, jsem se s ním už dopředu, aby nám vyzvednul klíče, protože my jsme přiletěli o víkendu a oni by nás o víkendu neobytovali. Tak je, je tam právě taková, já nevím, jestli je to studentská organizace přímo nazval bych to studentskou organizaci, kde oni se tady o tyhle ty věci starají pro přijíždějící studenty. A právě ten nás tam vyzvedával na letišti a my hned úplně všude spousta sněhu, všude tma samozřejmě, tak to bylo takový zajímavý. No ale hlavně hned první den bydleli jsme v takových domečcích, kde jsme bydleli po šesti lidech, takže hned ten první den dvě tam na nás čekali, mm -hmm. myslím. Dvě holčiny už tam na nás čekali a byli strašně šťastné, že už konečně někdo přijel další, takže jako jsme se začali zpřátelovat s dalšími lidma hned ten první den. Plus potom jsme měli takový jakoby uvítací týden ve škole přímo pro studenty a tam už nebyl problém jako se tak s někým začít kamarádit. A to ubytování tam zajišťovala teda univerzita pro vás? Uh, ne, ne, to jsme si museli uh, zařídit sami. Oni tam mají několik jako ubytování, několik možností, různě rozmístěných potom Tromzo. Buď to byla jako ubytovna jako barák, nebo právě jsme to měli my mě formou takových rodinných baráků a to jsme si museli zařizovat sami dopředu. Že my jsme si vybrali, měli jsme nějaké tři, při, tři priority a oni nám potom na základě nějakých jejich pravidel tak nám potom jedno z, toho, z těch ubytování přiřadili. No, a Norsku se taky říká, nebo no asi se ani neříká, že je to hodně drahá země, tak třeba z hlediska ubytování to tam vychází jak? No, my jsme platili, my jsme měli každá svůj pokoj teda. Tam ani v Norsku, myslím, neexistuje, že by člověk jako sdílel pokoj nebo byly tam nějaké možnosti. Mám no, takový pocit, že jsme ani nemohli. Tam bylo jenom pro páry, myslím, že pár si mohli jako zažádat o pokoj dohromady, ale jinak všechno byly jako pokoje po jednom. A platili jsme 400 noků, myslím. A nějakých 4000 eur. Jo, 4000 eur. A vlastně to stipendium, tak ne... 4000 € 400 eur Tak. Je, 400. No, já si jsme si říkal, že by to bylo už hodně dražší, <laughs> řekli, řekli jsme to naopak, tak to, jo. 400 eur nebo 4000 přibližně, tak, tak to, <laughs> no, tak. jo. A my se vlastně dostavili z fakulty, myslím 516, jsme dostali nebo od od Erasmusu. Bylo to stipendium. No, 500 něco. 500, 500. 520 20 možná, no. Takže vlastně většina toho stipendia, co jsme dostali, tak šla na to ubytování, no. <laughs> Takže vás bylo jako nějakých 100, 115 euro potom na měsíc, jako na ten zbytek a co jste si třeba za ten zbytek mohli pořídit, takhle v tom Norsku? No, za zbytek Listky jsme si pořídili na jo, přesně, lístky na autobus, <laughs> aby jsme jako dojeli, protože my jsme měli, když jsme šli pěšky, tak jsme šli, myslím, přes hodinu, že my jsme bydleli jako na druhé straně ostrova, než byla, než byla ta škola, nebo jako tak... To bylo, pak už jsme chodili, chodili i, rychle i rychle docela. Jo, jo, ale jako trvalo, to, hoďky, no. trvalo to díl, no, nebylo to, že by si člověk vyšel a za pět minut byl jako ve škole, takže občas jsme brali bus, takže lístky na autobus určitě a pak jsem se pořešit jídlo, no, to bylo, to bylo taky finančně náročné. No ale ohledně jídla vím taky, že velkou, nebo no, nevím, jestli velkou, ale část vašeho života tam hrál dumpster diving, tak uh, k tomu jste přistupovali jak? Jak ten vám obohatil nějak váš život a jídelníček? No teda, já si hlavně pamatuju, vrátím se k tomu, na co jsme koukali před odjezdem. Vzpomněla <suměla> jsem si, koukali jsme právě na ty naše ubytování, na ty priority, kam se můžeme jít ubytovat. Jako, taky koukali jsme samozřejmě, kde je to nejblíž do školy, kde je to nejblíž do centra. Nějaký kompromis jsme se snažili najít, ale našli jsme právě i dumpster Mapu, kde jsme koukali, kde jsou právě nějaké, popelnice. nějaké popelnice prostě dostupné a jestli jsou blízko k tomu ubytování a tak. Mhm. Jo, no, já si pamatuju, že u té, kde jsme si vybrali to ubytování, bylo napsané, že tam je spousta jídla, a člověk tam ještě může dělat kamarády, jo. tak se nám to zdálo jako ten komentář takový příjemný, tak jsme si říkali, jo, tak tam chceme být. No, a bylo to tak, dělali jste si kamarády od popelnic? No... Párkrát jsme tam lidi potkali. Jo, jednou se mě tam snažil jeden bezdomovec jako nahodit do té popelnice, abych došáhla dál. <laughs> takže to byl asi takový jako kamarád, kterého jsme, jsme fakt jako neznali. A, jinak tam chodili jako studenti, které jsme znali, takže jsme tam jako potkali někoho z toho od nás, z toho ubytování, to jsme věděli, že, že jsou od nás, no. Mhm. Takže reálně jste si tam mohli zkrátka nabrat věci, které jste potom spotřebovali. Mhm. Tam to bylo docela šílené, tam toho bylo strašně moc. Z je vlastně vytipované dva obchody, jeden takový menší, kde. Uh Přímo uh, před zastávkou autobusu byl ten kontejner, a tam byla teda jenom zelenina a ovoce. A to bylo takové, bylo to hodně náročné na psychiku, že jako člověk uh, tam došel, teď se hrabal v té, v té popelnici a přijel autobus, začal vystupovat lidi a teď mi automaticky jako Ježíš, ty o mě bys se asi schovat, ne? Jako je to takové moc takové, že nám to bylo trochu nepříjemné ze začátku, no. Ale věděli jsme, že pokud chceme ušetřit, takže se nic jiného dělat nedá a že opravdu tam. Hlavně bylo o, strašně moc čerstvé, čerstvé zeleniny a ovoce, že opravdu kolikrát ještě tady zpátky jsem si dělala srandu, že když jsem šla třeba nevím, někde do nějakého obchodu, jak jsem říkala, tyjo, tady ta zelenina vypadá, to jsme měli čerstvější, tyjo, v Norsku z kontejneru a tak. Jo. A v tom druhém, tak tam toho bylo víc, to byl takový obří kontejner, do toho se člověk opravdu musel jako ponořit, takže to byl jako pravý dumpster. Mm -hmm. a, a tam teda bylo i pečivo, že tam jsme byli schopné si nabrat třeba, když se podařilo, tak deset chlebů, to jsme si pak zamražovali. Bylo tam teda občas i něco jiného, nějaké třeba mléčné výrobky a tak, maso, ale to už, to už jsme se jako neodvážili vzít, že jsme brali víceméně pečivo a, a ovoce zeleninu. No. Ty jsi říkala, že vlastně se tam potkávali lidi třeba z řad těch studentů, který se znali. Ti norové tohle teda vůbec nevyužívají, ten downstreaming, nebo tam taky někdy zajdou? Měli jsme spolužáka, které nejdřív jsme to teda nikomu moc neříkali, protože jsme nevěděli, jak moc jako o tom můžeme mluvit nebo nemůžeme. Nebo před těmi zahraničními studentami jsme mluvili, protože jsme věděli, že to taky dělají. Ale před těmi nory tak jsme se nejdřív moc neodvážili, ale pak nějak to vyplynulo z konverzace, že spolužák právě z něho vypadl, že taky jako chodí <laughs> a byl přímo z Norska, takže si myslím, že to využívají i norové. No. Jako ono to tam je nějak řešené, jestli to je legální, nelegální, ten dumpster diving? Ono to není, není to, nelega, není to nelegální. A jednou jsme dokonce potkali, myslím, policii, že jako jeli po parkovišti a my jsme uh -huh. byli měli jsme ty narvané tašky a šli jsme proti ním a říkali jsme si, jo, tak teď jsme asi v prdeli. A jako dělali jsme, že teda nic, že jako jenom procházíme a, a, v pohodě projeli a neřešili to. Takže jediné, co bylo, my jsme teda chodili vždycky, když ten obchod zavřel. My jsme neměli moc jako takovou Neměli jsme koule na to tam i když byl ten obchod otevřený, protože někdy, jako, když tam ti lidi z toho obchodu to viděli, těm se to moc nelíbilo, takže ti potom třeba jako mohli volat policii, že jim tam někdo jako rabuje. Takže pokud to bylo po tom, co obchod zavřel, tak jsme nikdy neměli problém, no. Mm -hmm. Vím, že naše německá spolubydlící a, a pár dalších lidí těmto boupe jednotí tam naběhli ještě, když byl obchod otevřený a, a moc se nezajímali o to, že tam jsou jako lidi kolem co je jako vidí a, a že by je mohl chytnout někdo z toho obchodu, no. Ale zase na druhou stranu jako měli lepší věci, protože stihli to vybrat mm. vlastně hned, hned na začátku, no. Jo, ono to celkově zní jako takový logický obohacení toho studentského života, a ještě kor v tak drahý zemi, takže jo, jako dává to smysl. A kdybych se vrátil ještě k té univerzitě, tak ty vaše první dny tam probíhaly jak, když jste tam začínali nějak chodit do školy, zvykat si na to, jak to tam chodí, po případě, jestli to bylo nějak specifický právě tím, že to bylo na tom severu za tím polárním kruhem. <laughs> Já jsem si teď zrovna vzpomněla, že Uh, jednou z věcí, co jsme viděli ještě dopředu doma, že bychom si měli vzít, byly nesmeky. A my jsme si říkali, ty jo, jako ten. Přežijeme, bez nesmeku, to jako v pohodě a myslím, že to byl dokonce první den, co jsme šli do školy a byla trošku ledovka a asi já nevím, 20 metrů před vchodem jsem sebou tak jako flákla na tom ledu, zapadla jsem do kalůže, takže jsem došla do školy úplně promočena a v tu chvíli jsme si řekli, dobře, tak nesmeky si pořídíme, takže to byl asi první takový jako, uh, zážitek po cestě do školy. Já bych hlavně začala, že my hned, co jsme přišli do školy, tak hned ze začátku jsme měli šok, protože my, my jsme měli nějaké jako dny uvítací pro příždějící studenty ze zahraničí ale současně ten jeden den už jsme měli být na uh, jednom předmětu, který jsme měli absolvovat a my se tam přišli až ten druhý den a paní profesorka se na nás koukala strašně zvláštně a říkala, no vy tady vůbec nemáte co dělat, já tady zahraniční studenty nikdy neberu. A jako nechala nás to prosedět a pak s náma teda řešila, co s náma, že nás tam snad jednu z nás neměla zapsanou ani vůbec mm -hmm. nebo tak, takže pro začátek docela, docela šok. Ale no, nakonec nás to nechalo udělat obě dvě. <laughs> jo, no, to bylo takové, to bylo ten příjemné, no, že vlastně... A čím to bylo, že se taková věc může stát, víte to? Oni tam celkově měli docela, bych řekla, nepořádek v nějaké administrativě. My jsme měli docela dost problémů už vlastně, než jsme odjeli s nějakým papírováním a tak. Uh, takže to mě vlastně psali, jo, to se ještě stalo, že my jsme měli vlastně úplně stejné předměty. A mně přišel jednoho dne e-mail, že nejsem jako kvalifikovaná na jeden předmět. A přišel jenom mě. Přitom my máme úplně stejně u nás na fakultě jako stejné předměty, máme za sebou to samé a mně jediné to přišlo. Tak to bylo takové zvláštní. A jako myslím si ze zkušenosti, že neměl by být problém jako s kvalifikací na ten předmět. A tak, jsme, tak jsem tam jako psala a to a, a nakonec jsem si ho teda jako zapsat mohla a podezří, podezříváme je z toho, že neměli kapacitu a prostě potřebovali jako pár lidí odšoupnout, tak uh, to vyšlo zrovna na mě, no ale nakonec jsem si ho taky vybojovala, takže to byla jedna věc, pak jsme tam měli vlastně problémy, že uh, nám přišel špatný learning agreement, od NELČI, pak já jsem přijela, neměla jsem mě jeden předmět vůbec zapsaný, pak jsem ho měla zapsaný na rok 2022, takže jsme jako měli spoustu nějakých problémů ještě před odjezdem, nevím, jestli si ještě vzpomínáš na něco, co tam bylo. No toho... i s tím ubytováním jsme měli ubytováním strašný ubytováním problém, že nás nechtěli taky... vzít, protože jsme měli českou předvolbu telefonního čísla, tak nás to v systému nějak Nechtělo zařadit na ubytování, že kvůli nás posouvali celé ubytování, nějaký deadline tam byl, celé to kvůli nás posunovali a pak jsme jim to stejně museli nějak posílat zvlášť, protože jim to prostě nešlo. To psali snad, že. A nejste náhodou ze Slovenska? Ne, že jako slovenskou předvol, předvolbu jim to nebere, tak píšeme, že jsme z Česko, oni. No aha, tak to taky ne. No, takže jako uh -huh. na začátku, na začátku bylo to, to bylo takové horší, no, že jsme si museli projít takovou nějakou. Jako, Spoustou komplikací. Mysleli jsme si, že když už jsme se tam dostali, že už bude všechno v pohodě, pak nás teda skoro vyhodili první den ve škole, ale když už člověk přejde tady tohle. No, ne? právě chtěl jsem se zeptat, jak jste se u toho cítili, třeba takhle <laughs> s, tím, s několik set kilometrů za tím polárním kruhem. Tam přiletíte potom po nějaký, řekněme, náročné cestě a najednou všechno se takhle začíná kazit. Já myslím, že my jsme to řešili, že jsme seděli, leželi cokoliv v kuchyni prostě na zemi a spali jsme se bombonama, které <laughs> přivezli prostě. Myslím, že zrovna Betty, jo. naše německá spolubydlící, že tam tak donesla, tak jo. jsme ji tam řádně zlikvidovali hned během prvního týdne. Jako Já bych chtěla říct, že tím, že jsme byli dvě, tak ono, když člověk jako na něco jsou dva lidi, a, tak se to všechno řeší jako jednodušeji. Takže si myslím, že jsme z toho ani neměli takový stres, že že by se jako něco pokazilo až tak hrozně, že tím, že jsme byli dvě, tak jsme se toho nebáli, no? že když by byla třeba sama a měla tam tolik potíží, tak by to bylo jako o dost horší to nějakým způsobem řešit a Nakonec se to všechno vyřešilo a pak už to bylo jenom dobré. No. Já jsem si říkal, právě, jestli jste neměli třeba strach, že byste zůstali někde ve sněhu venku. Po Potom všem, kdyby ještě nevyšlo ubytování, nevyšla škola, tak snad takováhle situace by asi nenastala. Že? Ne, to to tohle na ani ne. nenapadlo. <laughs> Napadá jenom mě katastrofický scénář. Ne, pak to ubytování už se vyřešilo, vlastně než jsme odjeli, takže to jsme jako tak nějak doufali, že to asi klapne mě, teda ani nenapadlo, že by to nemohlo klapnout ve finále. <laughs> A jo, jako v pohodě. No. Jasně, tak fajn, že to vyšlo, ale aby toho nebylo málo, tak potom přišla samozřejmě v průběhu vašeho studia pandemie a vy jste v březnu, myslím, že to bylo v půlce března, teda vám skončila ta prezenční výuka a začala ta distanční, tak tenhle přechod vy jste vnímali jak? My jsme vlastně chodili v té době do školy jenom na ten jeden předmět, Jednou, dvakrát týdně byla přednáška, plus jsme teda chodili na kurzy norštiny a tím, že se to přepnul, já nevím, ono toho nebylo nějak extrémně hodně, fakt toho bylo maličko proti tomu, kolik jsme toho procházeli tady uh, ve škole. A tak já si myslím, že nám to ani nepřišla jako taková změna, ten přechod na tu distanční, že bylo toho maličko, tak jsme si toho ani moc nevšimli. No, jako asi souhlasím. Jako, co se no. toho týče. Ty přednášky byly, byly v pohodě, no. Potom bylo později horší, že my jsme pak měli mít jeden předmět čistě laboratoře. A ještě, ještě abych to jako vysvětlila, tak my jsme měli tři předměty, z toho dva byly blokově, takže my jsme jeden předmět stihli už v lednu celý odchodit. V únoru jsme měli zkoušku, takže ten jsme měli splněný ještě před koronou, ten druhý byl v průběhu toho semestru, ten jsme měli online a třetí měl být, myslím, v květnu někdy blokově, taky, myslím, 14 dní a to měly být laboratoře a to jsme přišli, no. Tam jsme se vlastně nedostali a zpracovávali jsme pak projekt teoretický místo toho. Tak to si myslím, že nás to jako mrzelo, že na to jsme se těšili, na ty laboratoře, jak to tam bude vypadat a tak. A a to jsme přišli, no. Chápu, že ty se online dělají blbě jo, jo, jo. Ale ty jsi mluvila o té norštině, k tomu bych na chvilku odbočil. Tam je to volitelný, teda, že si můžete zapsat norštinu, nebo je to tak doporučený, jako naučte se norsky, když už jste tady? <laughs> no, to bylo takový, že kdo chce, můžete se zapsat. <laughs> nebo takový, že bychom museli, nebo že by nám to nějak extrémně nabízeli. Bylo to takový, pokud máte zájem, můžete se zapsat. No a jak je teda norština jazyk? Já to říkám úplně všem takhle, přijde mi to jako o něco jednodušší Němčina. Mm -hmm. No, já, já teda Proto jako souhlasím. <laughs> já souhlasím. Nemá, norština nemá členy na rozdíl od Němčiny, takže jako v tom je to velká výhoda. A, a co vím, tak naši norští spolužáci teda němečtí spolužáci těm to vůbec nedělalo problém, mm -hmm. protože víceméně je to dost podobné, takže ti, ti to jako zvládali bez problémů. A jo, jako bylo to příjemné, no. Akorát teda tím, že potom přišla korona, tak jsme přišli i o ty kurzy, že ty, ty potom online nebyly teda, to jsme dostávali jenom úkoly a to už se potom jako nedělalo snadno, no, když jsme to měli dělat jako sami, tak... Ono. Ono právě posílali nám ty, potom ty lekce přímo nám, lektorka posílala jakoby přes e-mail, ale tím, že to posílala všem skupinám najednou, tak už to posílala celé v norštině, že na těch hodinách na nás ještě aspoň mluvila anglicky, ještě se nám něco snažila vysvětlit, ale ty e-maily byly fakt čistě v norštině a z toho už se jako člověk těžko učí, nebo teda spíš už se nám do toho vůbec nechtěl, tím, že takže byste měli vlastně no, takovou praxi norštiny takhle, takhle hnedka, když byste si chtěli přeložit to, co vám se někdo z učitelů snaží sdělit. Dalo mm -hmm. by, by se to pojmout <laughs> i se takhle. Říct. Ale uh, naučili jste se norsky teda něco v rá... jako že byste potom dokázali mluvit s někým třeba trošku plyně norsky? No, do takového levelu jsme se asi nedostali. Jako spíš to byly teda základy, byste jako, se zorientovali v tom, jak chodí ten jazyk, nějaký základní slovíčka. Mm -hmm. A jinak teda angličtina, předpokládám. Jo, jo, jo. My jsme vlastně byli docela překvapené, že v Norsku nikdo nemá problém mluvit anglicky. Kamkoliv jsme se dostali nebo kohokoliv jsme potkali, tak všichni lidi mluvili anglicky. Když jsme byli někde třeba na túře a potkali jsme tam nějaké starší lidi, tak se sami od sebe s náma začali bavit, jako začali norsky, ale když viděli, že nerozumíme, nebo když jsme jim řekli, že nerozumíme, tak úplně přepli do plynulé angličtiny a bez problému jsme se domluvili s kýmkoliv, no. to bylo jako fajn. To jsme takhle jsme se naučili, vlastně jednu jedinou větu si myslím, pamatuju mm -hmm. z té norštiny, že jako neumíme norsky. Aby prostě vždycky, když na nás někdo <laughs> začal mluvit, tak my v norštině neumíme norsky a všichni automaticky přepínali do angličtiny. Tak jak se řekne, neumíme norsky, norsky? Uh, my nemluvíme norsky, je virsnaker uh, Ike Norsk. Chtěl jsem to zapakovat, ale nebudu to dělat. <laughs> ale jo, jasně. Tak jo, to je jako základní věta, která se asi hodí. No, rozumím. Vrátím, vrátil bych se ještě k tomu studiu a k tomu období teda před koronou, v tom do toho března. Tam zal bych to i tak ze široka, ta univerzita a i to město fungovaly tak nějak jako standardně, že prostě ještě se tam neřešili nějaké opatření nebo už to k něčemu tak směřovalo. Jestli vlastně jste přiletěli, si už tam nějaký omezením byli nebo jste stihli si za nějakou dobu to město užít takový, jaký vlastně ono je? Jo, to jsme stihli. Ono vlastně do chvíle, než se zavřela univerzita někde v té polovině toho března, tak tam všechno fungovalo naprosto v pohodě. To myslím, že tam se ani ta korona moc neřešila předtím. Mm -mm. My jsme to bylo tak 14 dní před. Jo, my jsme Možná? teda ještě přiletěli jsme 5. ledna už, protože tam vlastně začíná semestr už v lednu. Není to jak tady, že by se začínalo až později. Takže my jsme přiletěli už vlastně na začátku ledna, což... Myslím, že ještě ani žádné informace o koroně nešly. Myslím, že to šlo až někdy na konci ledna, v půlce ledna se myslím něco objevilo že já jsem ještě vlastně stihla přejet na konferenci <laughs> na Slovensko v půlce ledna a zpátky, takže a to vím, že se ještě vůbec nic nedělo. A až potom, no. A myslím, že ještě do Norska se to tak nějak dostalo ještě později, než to bylo u nás v Česku, že my už, už tady v Česku byly zavřené školy a my jsme ještě o týden, mm -hmm. poz, o týden díl, myslím, chodili. Týden dva možná, no. nejsem si jistá. Že jsme mm -hmm. ještě jako si z toho trošku dělali srandu, že ostatní už sedí doma na zadku mm -hmm. a, a my ještě chodíme do školy. Ale i ten sever vlastně, tam nějak úplně restrikce nebyly. My tím, že jsme byli na severu, tak to bylo tak jako docela izolované. Oni potom ještě v Norsku udělali, jako izolovali sever od jihu kompletně. Takže my jsme byli v takové lepší situaci, že ve finále jsme se dostali do situace sice naše rodiče jako panika totální pojďte domů, takže jsme měli takový nátlak z domu, že se máme vrátit. A my jsme si zase tvrdohlavě stáli za tím, že to je prostě náš sen. A jak už jsme se tam dostali, tak se tam budeme držet zuby teď a nenecháme si to vzít žádnou koronou. A, a to a teď nevím, co jsem chtěla říct. Uh... No, zkrátka, stáli jste si zatím tvrdohlavě, když už jste si vyřídili všechno to ubytování a všechno to, všechno no, to okolo, jo, tak jo, přece jo. nepojedete zpátky. Já si právě pamatuju, o právě spolužačky dvě, tři? Dvě, tři? Nevím. Kristinka, má Blondinka a Nikča. Jo. Byly právě ještě tři spolužečky, byly právě v tom Trondheimu na té druhé univerzitě a to vím, že ve chvíli, kdy ta korona vypukla, nebo ve chvíli vlastně, kdy stahovali třeba z Německa všechny studenty, stahovala univerzita domů tak vím, že jsme se s holkama dopisovali, jsme si psali a vím, že jsme si tvrdo, tvrdohlavě stáli za tím, že pokud pro nás jako fakt vysloveně nepošlou nějaký letadlo nebo něco, pokud nás fakt jako vyloženě nedonutí jen domů, tak nejedeme. <laughs> pokud nás nedotáhnou sami do letadla do Česka, tak neletíme. No. Nějaký vládní expres. <laughs> jo, že <mi> pro vás <laughs> <přiletělo>. <laughs> My jsme říkali, pokud nedostaneme nařízené z univerzity, že musíme, tak zůstáváme. Protože vím, že třeba, myslím, kdo to měl, že, američani myslím, dostali no, nařízené, ti se že prostě, se musí vrátit. – se letěli. z hodiny na hodinu prostě zbalili a letěli všichni domů, protože pokud se nevrátíte hned, tak už se nevracejte. No. – mm -hmm. A to bylo u těch američanů, tak jakože oni si to museli zařídit sami, nebo právě pro ně někdo něco vyslal? Nevím, mm -hmm. jestli tohle víte. Třeba mě to takhle napadlo. – Já mám právě pocit, že se normálně zbalili a co jim leti, letěli jo? nejbližší lety, mm -hmm. tak letěli. Mm – -hmm. mm -hmm. Jako bylo tam víc lidí, i myslím spolužečka z Německa, ta taky letěla potom domů. Takže bylo, jako, byly, bylo pár lidí, co opravdu se jako zbalili a letěli, no. Ale to jsem chtěla říct, že my jsme teda uh, zůstali a nakonec to vypadalo, že jsme vlastně udělali dobře, protože v Česku situace byla jako o dost horší. Uh, začalo se všechno zavírat a tak a my jsme vlastně na severu, uh, na tom byli o dost, o dost líp, no ve finále. N nenosili jsme vlastně nenosili roušky, my jsme poprvé roušky měli až do leta. zpátky, no. Takže my jsme za celou dobu tam nic takového nebylo. My jsme vlastně byli jedinek kdo do obchodu vlezli s rouškou a ještě jsme se tak jako rozhlíželi a říkali jsme si, ty jako je to zvláštní, protože od nás chodili ty zprávy jako z Česka, že všichni šou roušky, všude, všude, všichni nosí roušky a my jsme byli takové to, no, my jsme to neměli. <laughs> mm -hmm. Jo, máte pravdu, já jsem měl asi koronu trošku zkreslenou, protože tady jsem to právě vnímal už někdy na začátku února 2020 a jo, chápu, že tam to přišlo později. No ale právě v návaznosti na to, že tam to tak jako přišlo pozvolna a pozdějic, tak bych se zeptal právě na to období ještě předtím a zajímal by mě studentský život v Tromzu na severu, jak tam probíhá? No, jako ono takhle, když se u nás řekne studentský život, tak si hned každý představí tady, tady jedna party, tady druhá party, tady se jde někam na oběd a tak, nebo samozřejmě tak je tam ta škola, ale tam. když se řekne studentský život, každý si představí to, že půjde někam na party. No, tam to tak úplně nebylo. Tam, když jsme jednou šli Řekli, že je to Harry Potter party, bude to party, půjdeme, bude to super. My se tam přišli, ve výsledku hrála tam hudba z Harryho Pottera, všichni seděli v kostýmech za stolem a hráli karty. Říkáme, a, a to byla party. <laughs> jo takhle, jsem čekal, kdy to přijde, <laughs> no redno, to no, vyvrcholení a to je všecko. Jo. Aha. Takže my jsme si sedli za stůl, dali jsme si jedno extrémně drahé malé pivo a jeli jsme domů, myslím, no a co jsme měli jako jednu party nějak organizovanou přímo pro nás, tak tam se dokonce i tančilo. To byla myslím nějaká první party. Ale bylo strašně vtipné, že tady třeba jsou přeplněné bary. Tady, když se člověk chce dostat na bar, tak se tam cpe a nevím co. A tam ten bar byl úplně prázdný. Tam ti barmani si točili palcema, protože tam na ten bar nikdo nešel. A jenom jako v rohu měli takový velký kanistr s vodou a všichni si chodili na tu vodu zdarma a nikdo si nekupoval ani žádný drink, protože tam to bylo tak drahé, že tam ten bar byl prostě prázdný. Tak to byl takový jako hodně velký mm -hmm. rozdíl oproti tomu, co je tady a co je tam. No. Aha. Tak to jsem čekal teda větší dobrodružství z tohohle. A jako v tom město má nějaký kluby nebo něco takového? Jestli tam vůbec je v tom městě, nebo tam zkrátka s tím nikdo nepočítá. Jo, to tam jako bary tam jsou, ale oni ti norové zase tak nepijou, no. Tím, mm -hmm. že je to strašně drahý. No a já o Norsku, jako když jsem taky v souvislosti právě s tím třeba alkoholem uh, slyšel nebo četl, že tam jako není úplně jednoduchý sehnat třeba ten alkohol už po nějaký hodině nebo taky vzhledem kvůli té polární noci, jakože tam třeba lidi můžou kvůli tomu trpět častěji s depresem a ten alkohol by to mohl podpořit, po případě by to někdo mohl využít jako nějaký eskapismus od té deprese, tak tohle měli jste šanci zažít tam, ten střed s tím, jak to chodí právě s tím, když si někdo chce pořídit alkohol? Ono právě tam člověk, když chce tvrdý alkohol nebo víno, tak musí jít do speciálního obchodu přímo, a tam tam ani nevím, tam ta otvíračka možná snad ani nebyla tak dlouhá jako u normálního obchodu, ale hlavně oni třeba v nor normálně v supermarketech, v potravinách prodávali pivo a sajdry, já mám tady to lehký, a ještě toho člověku po osmé hodině vůbec neprodali už. A ještě vlastně v neděli je zavřeno vždycky všude, takže mm -hmm. je to tam takový složitější. Jo, takže ty vlastně ty liquor tím vím, že možná mají tři hodiny denně otevřeno, Možná, jako co, jsem, co jsem tak viděl nebo četla, to může být všechno, že? My no, jsme tam byli párkrát a vždycky úplně jenom tak jakože random v nějaký čas, takže tam no, to s tou otvíračkou to to si nejsem jistá, to jsme se nedívali, to nevím, ale každopádně jsem si tam koupila nejdražší víno svého života. <laughs> Protože jsem, mě, jsem měla narozeniny a, a, chtěli jsme si jako koupit nějaké vína a trošku jsem se přešáhla a od, od, z jaké ceny tam začínaly ty vína? 300 no. Ne, 100 roku. Takže 3 kila. Jo, jo, jo. No, tak jako nejlevnější 300, tak to, to bylo jako naše kategorie, co jsme chtěli. Mm -hmm. A já už ani, já už jsem i jako ze strachu zapomněla, kolik to je nejdražší stálo. Nevím, nevím, jestli nebylo, myslím 900, no. myslím, nebo tak za flašku. A, a to, když jsem viděla, když mi na Revolutu skočilo, kolik jsem zaplatila, tak jsem tak jenom jako, oh, ne. <laughs> jsem se přešáhla a vzala, vzala jsem něco dražšího, no, takže to bylo... Mm -hmm. Bylo to docela náročné, no, jako ten alkohol finančně, takže my jsme si ho moc nekupovali, tak jsme měli takovou půlroční prohybici Docela. <laughs> že jsme tam měli takový poklidnější život. <laughs> jo, jo, jo. Ten studentský život trošku své na ty no. norský poměry chápu. Ale jinak, jako co se týče studentského života, tak uh, jsme se scházeli třeba, že jsme si vařili společně, to bylo takové hezké, že jsme se vždycky domluvili a sešlo se nás třeba deset nebo tak v kuchyni a udělali jsme si z Dampster nějaké super jídlo. A tak, takže to jako studentský život byl takový poklidnější, ale, ale jako byl, byl. Jo, takže ta tam. socializace taková studentská tam probíhala jo, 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 u vás jo. v pohodě. Mm -hmm. Mm -hmm. No já jsem zmínil už i trošku tu polární noc a chtěl bych se teďka ujasnit to období, když jste tam byli vy od toho ledna do června 2020, tak uh, tamto z té uh, hlediska polární noci nebo dne to fungovalo jak v to období? No my, když jsme přiletěli, tak byla polární noc, takže vlastně vůbec nevycházelo slunce na začátku. A to musím říct, že bylo docela zajímavé, jak to na člověka působí. To byla vlastně i jedna z věcí, proč jsme si teda of vybrali, protože jsme to chtěli jako zažít. Jako nějakou tu A... depresi, jo. jo. <laughs> Právě <prav, laughs> jsme si nedovedli představit, jako jestli to na člověka opravdu takhle jako depresivně působí. A na mě to teda nepůsobilo jako depresivně, ale se chtělo strašně spát jako furt. Uh, takže tu zešli ráno do školy, přišli jsme třeba ve tři a já jsem si šla lehnout, protože batma, tak to je takové jako mozek, prostě ty tmá, spát, ne? takže jsme byli hodně ospalé na začátku, musím říct teda. A, a potom, když už začalo tak jako svítat, že třeba na dvě, tři hodinky se tak jako rozjasnilo trochu, tak jsme byli ve škole, takže mm. víceméně jsme na to přišli a ještě v lednu, nevím z 21. ledna, teď nevím, Myslím, že jo. tak je vlastně den, kdy poprvé vychází slunce a tam se to strašně slaví, tam jako je to velmi významný den a to si pamatuju, rozdávali se ve škole zdarma koblížky, koblížky říkají tomu sunban, takže takové jako uvítání slunce a celá fakulta se víceméně sešla v, v takovém atriu, nebo jak to mám říct, v posluchárně a a bylo to moc hezké, no. takže pro ně to opravdu uh, jako má velký význam, to uvítání sluníčka zpátky. A potom naopak druhý extrém, teda kdy myslím, od května nebo tak nějak no, půlka, května, půlka asi. května, tak přestalo slunce zapadat. Tak to zase bylo takové, že člověk se třeba učil, dělal něco do školy, je z ničeho něco, byly dvě ráno a jako jo, mám hlad, nevečeřila jsem se dvě ráno, je furt světlo, <laughs> takže to bylo jako druhý extrém. To zase způsobilo úplně opačně, že jsme zase jako nebyli moc unavené a, a, a člověk vůbec neměl žádný režim, jako ztratil Já, úplně vůbec. režim, no, mm -hmm. takže to bylo, to bylo zajímavé, hodně zajímavé, jak to na člověka působí. Potom vlastně... Ještě, že jsme měli závěsy v pokoji, protože no. to bylo taky jako, jak to svítilo docela dost, tak by člověk možná ani neusnul. A, a nevím, no, no asi tolik. Korže, tam to světlo jako slunčko od půlky května vůbec nezapadalo, ale to světlo přes noc už bylo prostě od poloviny dubna. Mm -hmm. Jo, takže my jsme tady měli strašnou možnost jako chodit na výlety odpoledne, vracet se večer. Že jako sluníčko nezapadá, tak proč nepřijít v 11 večer, ve 12? <laughs> jo, no, v tomhle to byla výhoda. Že člověk mohl víceméně jít i dohor a nemusel se bát, že tam zatmí někde a, a ztratí se zatmí. <laughs> to je takový jako pro ty lidi, když si tohle představím, takový jako drs, o to drsnější život, že vlastně oni mají takovýhle, řekněme, extrémní podmínky, ale oni musí, ten, oni musí, žít vlastně stejným způsobem, i když to okolí je úplně markantně jiný pro ně. Takže to si představuji takový trošku drsnější. Ta polární noc, ale ta si poskytuje taky prostor pro to pozorovat polární záře, že tam. A ty vím, že jste tam asi sledovali, tak můžete nám o tom povědět, jaký to bylo po případě, jak se to vlastně dělá, když člověk jde někdy sledovat polární záře, jako jestli to je každou noc, po případě jestli si to musí člověk plánovat, nebo kde u toho musí být a tak. Já si právě myslím, že zrovna v tom tromzu, ono to počasí tam není úplně stabilní, takže ve chvíli Kdy tam člověk si řekne, jo, pojedu na pět dní do Tromza, určitě stihnu polární záři. Ne, tak to není, ono se to úplně plánovat nedá skrz to počasí, ale já si právě pamatuju, že jedna z těch prvních velkých, které jsme viděli, tak to, tu jsme viděli právě úplnou náhodou, protože my jsme chodili, jak jsme bydleli v těch domečcích, tak jsme měli právě, já nevím, pro 30 domečků jednu prádelnu a my jsme zrovna jeden večer, já nevím ani, jestli to bylo odpoledne nebo večer, tím, že bylo pořád tma. Já Zbalili jsme věci s tím, že jdeme do pradelny, jdeme si vyprát a teď ty kouká na nebe a říká, ty jo, to vypadá nějak divně ten mrak. Půjdeme kousek dál, podíváme se, co to je. Nakonec jsme vylezli úplně nahoru, na, na nevím, jestli jsme lezli na ten kopec, ale kousek za těma domeškama jsme měli kopec, tak jsme tam došli a koukáme nahoru. Oh, Polární záře. Hmm. A jako ta byla fakt hezká. Jo, jo, jo. No, to, jsme měli několikrát, ale většinou právě my se to moc neplánovali. Většinou to bylo tak jako náhodně, že jsme jako někam šli a jenom se podívali nahoru a ty jo, záře. Takže to právě bylo, jak jsme byli prát, no. To jsme potom odložili praní asi o dvě hodiny a lezli jsme ty jo, úplně sněhem, jsme se bořili nad kolena, aby jsme došli, aby jsme viděli, protože když jsou kolem jako lampy, tak to člověk nevidí, nebo to nevidí tak silné, mm. takže občas je to, tam je, ale je třeba šedá, takže ji člověk jako nevidí, tak musí zajít někde, kde není světlo, aby viděl jako silnější tu záři. První jsme viděli hned snad úplně, možná druhý den, co jsme přijeli, mm. tak jsme se byli podívat úplně na těšení a úplně jsme doufali, že něco uvidíme a nakonec se nám to podařilo taková lehčí a... Párkrát se nám stalo, že jsme viděli třeba i z kuchyně, To už bylo později. Mm -hmm. Já myslím, že nejlepší to bylo tak jako v březnu, mm -hmm. že to bylo jako největší šance. Tam a... jak už se to lámalo to světlo. Je, jak už to byl takový přechod, tak, tak to jsme potom i v kuchyně byli. Třeba, že jsme stáli, my jsme měli takovou prosklenou kuchyň, tak jsme tam stáli ještě se statníma holkama a koukali jsme se, jak se vlastně mění. A... Mě docela překvapilo, že to se to může jako hodně rychle pohybovat, že jsem měla takovou asi představu, že to je jako stabilní nějaká záře, která se moc jako nehýbe, ale ono to bylo úplně jak něco živého, že se tam tak úplně prolínalo, občas tam byla ještě taková fialová do toho, takže to jsme vždycky měli bradu dole a byli jsme schopni se na to jako koukat strašně dlouho. No. Jednou jsme dokonce šli, jak jsme šli na dumpster diving, tak jsme šli po cestě zpátky, táhli jsme mm -hmm. tašky a taky jsme se jenom podívali a ty jo, záře, a to bylo, to bylo dobré. No. Tak jsme odhodili tašky a stáli jsme ty mezi barákama za hlavama nahoru. Ale... No, hlavně my ten jeden den jsme tak šli, vylezli jsme na kopec a jak to bylo hezky, tak jsme si normálně lehli do toho sněhu a koukali jsme. No. Zima, nezima, sníh, nesníh. Polární záře, krásně to tancovalo, já si vlastně neumím představit, co to způsobuje, tu polární záře. Zkoumali jste to, no, víte o tom, co to vlastně je, ta polární záře? Ano, vím, jak to vypadá, ale nevím, co to vlastně je. Excitace a tomu v atmosféře. Mm -hmm. Výborně, tak jo. Děkuji. <laughs> tak, tak, tak nějak hodně zkrátka. Jo, dobře. Tak jo, tak je, děkuji, děkuji za to vysvětlení, já se z toho poučím. Jen to tak napadlo, že vlastně nemám ponětí o tom, co to je, že to vypadá pěkně. Mm -hmm. No. A zeptal bych se teďka ohledně třeba té přírody, co to město obklopuje. Tak tam... Ono jako právě kolem toho Tromza, tam byly víceméně jenom hory. Mm -hmm. Ono vlastně jenom Tromzo na ostrově a potom jeden, dva ostrovy vedle, jestli občas byla nějaká rovinka, jako fakt malička, ale jinak většinou jenom hory. Moře. No, <laughs> vzhledem k tomu, že to je fjord, tak tam bylo vlastně spoustu ostrovů, ta pevnina se taky tak nějak prolínala s tím mořem, takže to bylo hodně takové uh, obklopené vodou, no. A, a hory, hory pokryté sněhem, ale takové, takové hezké, <laughs> no. A, a co tam, jako viděli jsme soby, mm -hmm. to asi ještě, tam jako žijou. Přírodě, no. no já jsem slyšel, že se tam pořádají sobí závody, teda. To jsme viděli. Jo. A to je někde, kde to probíhá, takový sobý závody? Uprostřed města. Uprostřed města sobí závody. Mm -hmm. To je tam taková jedna z rušnějších ulic. Normálně je tam spousta obchodů, restaurací a tak. A oni vždycky jeden den v roce tady tu cestu celou uzavřou, zasypou to sněhem a pořádají tam právě ty uh, závody sobu. Je to teda vždycky sob a za ním je človíček uh, na lyžích, a ten ho vede toho soba vlastně jakoby. Mm. A jsou, viděli jsme, běželi dva vedle sebe, měli závod vždycky, no. A co mě teda překvapilo, tak tam byla nejnižší kategorie, to jezdili i děti normálně, že prostě za tím sobem, který letí 80 km v hodině, jestli ne víc, tak tam měli právě kategorii i pro děti v těch závodech. No a jak rychle ten sob běží potom? Když ho vidíte, jako, <laughs> nemyslím, kilometru v hodině, ale jestli je to zkrátka... No, kary, to no rychlí, to byla jako, zem, ne, že... uha, jako. Aha. <laughs> <laughs> No, bylo to docela rychlé, no. Takže, jaký dostihy pro soby. Jo, jo tak. Jasně. nějak tak. No. Hustý. By mě nenapadlo asi. Bylo to uspořádat. hodně zajímavé, no. Aha. No a jinak, co se týče toho města, tak tam člověk najde tak typicky co. Jako je to město, který, Teda vím, že je na tom ostrově, a tím ten ostrov je teda spojený s pevninou nějakým mostem, mm -hmm, jestli jsem to z mm -hmm. fotek dobře pochopil. No a to město, to se nachází teda na tom jednom ostrově, nebo ještě pokračuje někam dál? Vím, že ty zmínila ty malé ostrovky, ale to nevím, jestli tam ještě z toho města se něco nachází. Ono je to město jako samo o sobě na tom ostrově, plus je část na pevnině menší a pak je ještě jedna menší část na vedlejším ostrově. Ale pak, jak jsou další ostrovy, tak tam jsou ještě další, mnohem menší městečka, než je to Tromzo samotné. A byli jste se podívat někde takhle, kromě toho města na těch menších ostrůvkách a v okolí? Byli jsme. <laughs> byli jsme, no. Jednak jsme vlastně měli půjčené běžky celý semestr, takže jsme tak nějak v okolí toho Tromza uh, jezdili na běžkách, takže spoustu míst jsme vlastně viděli na běžkách. A pak jsme měli takový jako delší výlet na kole, takže to jsme byli až úplně vlastně na konci, jsme měli takový cíl, dojet až na konec těch fjordů, kde bylo, nevím, jestli je to město nebo vesnice. Řekla spíš věsnice, Taková vesnička, tam už potom jde vidět i širé moře, tak tam jsme vlastně potom dojeli na kole, potom už v červnu, když už toho sněhu tolik nebylo. Takže jsme jezdili tak nějak po okolí ino. Mm -hmm. No a právě v tom moři nebo už v tom oceánu, tam se dá asi... Nebo se tam koupat? Jako je to unesitelný třeba v tom období, kdy už se to blíží k tomu našemu létu? Jako oni byli lidi, kteří se koupali i přes zimu. ale my teda osobně jenom nohy. No, jako my jsme měli velké ambice, jakože tyjo, pojďme se vykoupat v severním ledovém oceánu, ne, to je bomba. A jak jsme dojeli na tom kole, tak teda jsme tam vlezli těma nohama a už to nám tak jako zatuhlo totálně, že jsme řekli, že Dál než na nohy jsme si netroufli, protože to bylo jako opravdu ledové. To strašně studené. jako byli tam, myslím, že tam byli lidi jako v neoprenech se tam koupali, nebo nějaké děti, myslím, že co jsme byli na té pláži, tak děti se koupali v neoprenech. Jinak jako lidi jsme neviděli ve vodě, no. moc lidí tam, tam nebylo. Jako krásné písečné pláže, člověk by si řekl, ty paráda na dovolenou, ale ale ne na koupání. Já jsem si říkal že tam třeba někdo ne, nebuduje nějaký rezort, je, jako ne. si, že by tam byly takový ty typický slunečníky a vlastně molou toho severní oceán, takže nic takového. Ne, no. to úplně ne. ne. No. Ale, ale co je zajímavé, tak v Norsku vlastně se může kdekoliv kempovat a tak, takže jsme tam viděli třeba, že tam lidi si postavili a stanovali tam přímo na té pláži, mm -hmm. měli tam grilovačku a tak, tak to bylo takové, to vypadalo moc dobře. No. Mm -hmm. a, taky viděl jsem, že se tam člověk může vydat pozorovat velryby. Vel mm -hmm. Byli jste tam na něčem takovým? V případě, jestli jste uh, nějakou viděli? My jsme nebyli, teda, protože jsme jako dost šetřili, takže tady na tohle, na tohle jsme nebyli. Uh, žádnou jsme neviděli, i když jsme měli ambice vidět jako kosatky, že tam v určitém období tak člověk může jako vidět kosatky, tak to jsme strašně chtěli, na to jsme se těšili. Ale... To by asi musel člověk trošku mimo to město, no, hmm. kde nejezdí tolik lodí, tam jezdilo spoustu lodí okolo a tak. Takže to jsme štěstí neměli. Ale co byl jeden náš spolužák na tom byl, tak se vrátil s tím, že teda žádné bohužel tentokrát žádné verly by nenašli, takže ten je taky neviděl. Zaplatili za to spoustu peněz a stejně žádné neviděli. Takže... No. Jo takhle, taková... takže někdo jako vezme někoho na pozorování velryb, ale jo, jo, jo. Ne, není zaručeno, že nějakou ano, uvidí. Ano, přes, přesně tak, tak to funguje. Tam jsou jako výletní lodě, které si člověk může, může si zaplatit a a měl by jako ty verly by vidět, ale samozřejmě nikdy, nikdy to není jasné, no, nebo nikdy to není záruka, že je objeví. Nevím, jak často teda se stane, že je nevidí, ale trošku jsme se mu smáli, no, že, no. že, žádné neviděl. To je risky business trošku. Jo, no, no. S tímhle. OK, vrátil bych se i k tomu městu, co jsem předtím nakousl, je to teda město... Uh, hodně na severu a jsou tam, je tam spousta věcí, co je nejsevernějších na světě. Je to ta univerzita, pak botanická zahrada, katedrála, tak co z toho jste tam měli možnost vidět? No, viděli jsme tu katedrálu. Mm -hmm. To 100%. je Ona mě osobně teda, ona na těch fotkách vypadá strašně krásná, strašně zajímavě, ale mě osobně teda zblízka přišla strašně ošklivá. <laughs> z nějakého důvodu. A je tam taky nejsevernější pivovar. A vlastně pivo, co jsme si kupovali v plechovkách, vždycky skoro s pláčem za ty peníze, tak to právě bylo tam přímo z jejich pivovaru, což bylo super. Takže pivo z nejsevernějšího pivovaru máme taky očkrtnutý. Mm -hmm. co je? Nevím. Se tam je ještě nejsevernější. Každopádně teď mě tak jako střelilo. střelila myšlenka, že jsme vlastně byli i lyžovat, Takže. Mm -hmm. To jsme, to jsme říkali, že to se nám líbilo, že jsme ližovali u moře. Že to taky asi ne všichni můžou říct, že ližovali u moře. protože jsme z toho střediska vlastně viděli hezky na ty fjordy a tak. Uh -huh. Takže nevím, jestli asi to nebude nejsevernější středisko, lyžařské, ale. Uh -huh. Je, říct, je jedno, myslí, jedno je z těch severnějších asi, jo. Ja, tak asi úplně není potřeba si honit ego na tom, že jo, tohle jste nejsevernější. Jako, ne, to určitě ne. Kromě ještě toho pivovaru samozřejmě, to je spoustu, spoustu míst ještě tam lidí bydlí víc na severu a jo. tak, takže... Jo. A to lyžování u moře, to probíhá jakým způsobem? Tak klasicky bylo tam... No klasicky, že tla... já si to neumím představit. Ližování no, u moře. tam byla prostě, prostě sjezdovka... Uh, u moře. Like, no, sice moře, jakože no. ono to není zas tak něco strašně spešlo proti klasickému lyžování. Nevím, třeba v Alpách, jo, ale je tam ten pocit, že při tom lyžování můžeš koukat na to moře mhm. vedle. Hmm. Je to zase trošku jiný pocit, než když jsi, já nevím, v těch Alpách právě a teď koukáš, že tady jsou hory, tady jsou hory, super, ale v tomto jsme byla, koukáme, a na jedné straně hory, na druhé straně moře. Za trošku jiný zážitek. A ty jsi mi říkala před podcastem, že jste tam zažili lavinu a to bylo teda u, u toho lyžování, nebo to bylo ještě někde jinde? Hmm, to jsme byli na výletě na běžkách. A, a bylo to jako u toho, u toho lyžařského areálu to bylo, my jsme zrovna tak jako stoupali do kopce nahoru, tím údolím co tam bylo a, a viděli jsme tam jako dva lížaře že tam jsou na takovém hodně prudkém svahu nahoře a myslím, že si dělali fotky nebo mm -hmm. něco a jsme se na to koukali a říkali jsme to je jako že to je docela nebezpečné, že tam tak jako stáli na té hraně a pak ten jeden si teda rozhodl, že myslím si jede dolů nebo něco mm -hmm. a v tu chvíli se to jako utrhlo s ním a, a byl to docela rachod, bylo to hodně slyšet a on vlastně zapadl úplně do té laviny. Teď my jsme jako byli, i za toho byli třeba 500 metrů, no, nebo tak. Úplně. A teď jsme úplně jako stůli, opa, ty jo, jedem tam, nebo co budeme dělat, protože jsme nevěděli, co máme dělat, protože jsme měli ty běžky, takže a my jsme na tom nebyli úplně jako jisté a hlavně v čerstvém sněhu člověk na těch běžkách daleko jako nedojede, tak jsme jako přemýšleli, jestli zahodíme běžky a poběžíme s tím, že budeme zapadat prostě nad kolena sněhem, tak, tak to, tak jsme nevěděli moc co. A naštěstí se mu teda podařilo, jak jako ta lavina dojela, tak on tam nějak vyplul z té laviny, takže se potom jako zvednul a mával na lidi kolem, že je v pohodě, nás tam teda jako bylo víc, byli tam lidi i z toho střediska, co to viděli, nás tam bylo víc nějací místní a tak. Takže nakonec to dobře dopadlo, že asi jenom ztratil že, že vypadalo, že se mu nic nestalo. Ale nás to jako hodně vyděsilo, my jsme se tam pak jako docela klepali, protože to bylo, byla jako první lavina, co jsme tak nějak viděli a, a, a nebylo to příjemné. No. A to nám ještě místní říkali, ty to byla ale malá lavina <laughs> a my Ježíši Kriste. <laughs> no a někdo tam volal vrtulník potom, protože samozřejmě si nebyli jistí, jako jestli tam nebylo asi víc lidí nebo tak, tak někdo tak tam pak přiletěl ještě vrtulník a, a, a řešili to tam, no, tak jsme měli takovou zkušenost, že jsme věděli, že opravdu to není sranda, že si musíme i na těch běžkách v tom terénu jako dávat pozor, kam chodíme, no. Mm -hmm. Že tam toho sněhu napadlo opravdu hodně, hlavně za březen, tam třeba značky úplně potom mm -hmm. zmizely kolem, kolem cest, tak jo, značky nebyly vidět a třeba mapa, co tam byl takový jako uh, nějaký okruh na běžky, jak tam byla mapa toho ostrova, tak ta byla skoro celá zasněžená. A když jsme potom v červnu šli, tak jsme jim měli ve výšce očí a, a jako napadlo tam hodně sněhu, takže ta ty laviny asi tam byly častější, nebo byla velká možnost, že se někde jako utrhnou. No. Jo a ten sníh to se týká i toho města? Jakože ve městě napadlo prostě tolik sněhu? Mm -hmm. Jo, jo, tam i vlastně i v tom městě, ale byli jsme překvapené, že oni měli hodně dobře zmáknuté ten odklid toho, toho, sněhu, že tam ve chvíli třeba, když sněžilo, tak oni v noci naběhli a odklidili to všechno. Nikdy, nikdy se nestalo, že by třeba nejel autobus. Tam mohlo nás padnout, já nevím, půl metra sněhu a stejně by ten autobus jel. Oni měli řetězy na těch kolech, se kolikrát báli, protože třeba jel autobus do kopce na těch řetězech, teď to beházelo a my úplně, ježíši, někde umřeme v autobuse, ty jo. Ale musím říct, že mě je to fakt jako co se týče odklidu toho sněhu, tak... Na to jsem se chtěl právě zeptat, no, jak tam s tím bojují, protože znám ty videa z Ruska, jak tam někdo otevře <laughs> dveře a tam mají ten sníh před dveřma vůbec nemá šanci cokoliv udělat. Tak super, že norové to takhle zvládají. No. Jo, měli to pod palcem. No. Ty běžky, ty vlastně byly jako velkou součástí vašeho života tam, mm -hmm. jako usnadňovali vám hodně pohy? No my jsme si jako chvilku ambiciozně mysleli, že na nich budeme jezdit do školy, pak teda už jsme do školy nechodili, takže už jsme jezdili všude možně na vyškách jedné do školy. Ale jo, jako uh, tam mají spoustu tras kolem dokola, ať už přímo na ostrově, nebo pak mimo ten ostrov, i takových jako hodně, pak jako do přírody. Takže jsme víceméně každý týden, bych řekla minimálně jednou, tak jsme se někde na těch běžkách vydávali, buď na kratší, nebo na delší, na delší výlety, no. Jeden den jsme měli dokonce, nebo možná víckrát jsme byli takovým celodenním mm -hmm. výletě, že jsme vylezli vyloženě, jsme s těma běžkama vyšplhali až někde na kopec, pak jsme to zase sížděli dolů, že to bylo, bylo fajn. Měli jsme to místo, místo no. víceméně, více <laughs> jsme to využívali. No. A tam jsme si pěkně spálili obličej, jsme byli celý den na tom. A No, já jsem viděl nějakou fotku a... právě těch spálných obličejů, že tam asi opalovací krém, kdyby někdo chtěl třeba zamířit do tromza, tak ten asi sebou. Jo, budu, vůbec, budu. jako Rozhodně. určitě, určitě sebou, včetně slunečních brýlí, se si říkali, ty jo, jako krém na sever, není potřeba, tam bude celý půl roku sníh, jo, no o to jako víc, že tam je ten sníh, tak když svítí sluníčko, tak to pálí, no, já jsem pak měla vlastně půlku čela takhle vypálenou brýle, jak jsem vypadala jako panda, pak se mi lidi smáli, no jsem právě další dva dny potom vypadala jak po nějakém útoku včel, mě normálně napuchl celý obličej z toho. Což je určitě opalovací krém sebou. Jo, to je věc, kterou lidi podceňují. Já jsem se takhle jednou spal právě v horách ve čtyři a půl tisícech a pak jsem přes noc se mě stal aziat. No. Jak ne, jako jo, úplně zmi, zmizely tak oči. <laughs> Takže jo, tohle je určitě, určitě jako důležitý dodržovat. Ale ty běžky, jako zní to jako jedna taková vaše kratochvíle často, kterou jste si tam zpříjemňovali ten pobyt, takže ono, k tomu prostředí to dává i smysl. Jo, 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 pardon. <laughs> ono, jsem chtěla ještě říct, že bylo zajímavé, že na těch běžkách jezdili úplně všichy, všechny věkové kategorie noři. Jak se říká, že se s běžkama narodili na nohách, tak to je jako pravda, protože jsme třeba potkali školku a u nás děti ve školce chodí na procházku. Děti v Norsku jezdí na běžkách, jsme potkali jako pidi žvíky, co tva chodili a už se tak šourali na těch běžkách, vypadali jak tučňáci. Bylo to strašně hezké, no? nebo jsme šplhali do takového kopce, popadali jsme dech a za náma nějaká babička, no. ty od nás tam úplně předjela na těch běžkách, tak jsme si připadali trošku blbě. Takže jako tam fakt všechny věkové kategorie, tam tam jezdili na běžkách, no. Bylo mm -hmm. to hezké vidět. Když změnila ty nory, tak uh, oni jsou jací z vašeho pohledu v takovém kontaktu, zkrátka myslím, jako lid, jaká je jejich lidská stránka. Za mě na první pohled, jakože oni se s váma sami jakože s kýmkoliv, nezačnou se bavit sami, že na povrch jsou takový jako chladní, ale no ve chvíli, kdy se s nimi člověk začne bavit, tak jsou úplně skvělí, jako veselí, přátelští, Skvělý. Mm -hmm. Teda takovou máme zkušenost, že jako i když jsme se někoho třeba chtěli zeptat na cestu nebo něco, tak každý prostě ochotně a veselé přátelsky. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo, souhlasím. To vlastně ještě, jak jsme byli tak jednou na běžkách, tak dokonce nějaká paní, myslím, tam byla na Skialpech a ještě změnila trasu a šla přímo za jo. náma a začala nám říkat, že je, tam kousek dál je taková chatka, já jsem ji teď objevila, tak se tam běžte určitě podívat, jestli, jestli, můžete a přijela za náma vlastně na těch lyžích úplně sama od sebe, ještě jako z té svojí trasy sešla, by nám to jako šla říct, že tam je nějaká chatka, ať se na ní podívat. Takže... Jako jo, jsou, jsou přátelští určitě. Uh -huh. A co se týče třeba těch učitelů, profesorů, pedagogů ve škole, tak ti taky, kromě té první, první učitelky, která, která <laughs> On, měla ten problém. Ono jako ironicky, zrovna ta paní profesorka, která měla největší problém, tak ta z nich byla nakonec za mě úplně nejlepší. Z těch profesorů, protože ona nás na konci toho kurzu potom vzala prostě všechny, já nevím, jestli nás tam bylo 8-9 tak ona nás vzala potom jakoby po poslední den jsme uklidili laboratoře a ona nás jakoby vzala do takového školního restaurace, to ani nebyl bufet řeknu, restaurace ve škole kde nám každému zaplatila pivo mm -hmm. takže tak jako, no takové jako ironicky zrovna ta byla ze všech nakonec úplně nejlepší, hlavně ona a i v těch laboratořích nám jako straš, všechno vysvětlila na nikoho ani ne jako nebyla naštvaná nic, že byla skvělá. A jinak jako tam ti učitelé, ono tím, že jsme je potom většinu viděli vlastně jenom přes kameru, nebo v případě toho posledního předmětu, uh, mm. si myslím, že jako, že neviděl mi neviděla vůbec tu profesorku, to jsme neviděli, no. tak to bylo takový, že ani nemůžu pořádně soudit ty ostatní učitele podle mm -hmm. toho. No a ještě bych se zeptal na to, měs, na to město, takový jako, co tam se tak děje, jako co tam lidi vlastně tak můžou dělat, z vašeho pozorování, jaké oni tam můžou mít možnosti pro ten život nebo pro nějakou práci? Hmm, možnosti? Já si myslím, že možnosti je tam relativně jako dost, že, že to město je jako každé, jako každé jiné. Myslím si, že nebylo ničemu vůbec jako omezené. A hodně lidí si myslím, že tam sportuje, že jako obecně Spoustu lidí chodí do přírody, ať už na nějaké túry nebo právě na ty běžky, případně liže a tak, tak to tam hodně lidí, jako si myslím, provozuje ten sport. Co se týče práce, spoustu lidí asi i nějaká práce na moři, si myslím, že to bude rozdíl oproti tady, co tady nemáme, tak uh, i vím, co naši třeba polužáci uh -huh. tak si tam věnovali nějakým, já nevím nějakým breberkám v moři a, <laughs> a tak, takže jako to, to spoustu, spoustu práce i na moři. A jinak jako takový normální život jako všude jinde, no. s <laughs> ničím se tomu znelišilo. Mm -hmm, jasně, rozumím. A na závěr bych ještě teda odkryl tu otázku, kolik stojí to norský pivo. To jsme neřekli za celou dobu, myslím, že bychom to měli zmínit. Průměru za půl litr piva je stovka na naše. Stovka, ok tak třeba by tam někteří Češi taky s tímhle dokázali vyžít no, na severu. No nevím, no tady je člověk zvyklý, že si dá tři, čtyři piva a peněženka jako nezjistí, že byl na pivě a tam si dá člověk dvě a už, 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 už pípá alarm. Už by, jako. už vyšel, že no, že tam, tam se opravdu chodí na jedno, tam no. jako člověk si jich víc nedá. Jasně. Chápu. Hele, tak díky, že jste přišli, že jste si udělali čas nám popovídat o Tromzu, o vašem pobytu za polárním kruhem. Bylo to zajímavý, takový trošku jiný svět pro nás, pro střední Evropu. Takže ještě jednou díky. A díky i posluchačům a divákům, že jste s námi zůstali, věnovali nám svůj čas a sledujte nás i nadále. Mějte se krásně.